teď už jdeme i slyšet, pravděpodobně. Takže krásný, dobrý den, dopoledne, ještě stále. A vypadá to, že bychom mohli začít s prvním cvičením, ale něco se stalo. Takže nevím, jestli to klaplo nebo neklaplo, ale asi někdo možná vypadl. Tak uvidíme, co se... Možná to zkusím ještě jednou. Tak uvidíme, jestli to klapne. A chlapce máme všechny na Discordu a tak různě. Protože jak jistě víte, tak jsme tady distančně, máme distanční výuku, to znamená, že jsme museli přejít do online, jinak bychom to tady u nás v učebně rozjeli trochu jinak. Počkáme, co se stalo, jestli opravdu spadla hra, nebo jsem vypadl já, nebo co se vlastně událo. Vypadá to, že brzo snad dostaneme report nějaký. Možná teda. A jelikož je to pro hodně lidí od nás, hodně lidí v týmech první hra Doty v životě, tak by to mohla být veliká legrace. A já teď čekám, jestli se něco stane. Do lobby. Tak. Mikrofon je celkem potichu. Jsme to možná fixnuli. Lepší jak přednáška. No, tak já doufám, že moje přednášky jsou zatím jako lepší než to, co teď jako vidíte. Ale uvidíme. Bych si tam mohl teoreticky připojit do toho mikrofonu sluchátka a měl bych klasický odposlech. Tak se uvidí. A já opravdu, což je divný, vůbec nevím, jestli se vlastně hraje nebo ne. Tak počkejte. Zdá se mi to, nebo to spadlo? Já to vidím na restart toho lobby asi. Tak, zatím tady máme takové různé hlášky kvůli tomu, že studenti, ač jim byla ode mě naordinována Dota, tak hrají každý samozřejmě úplně jiné hry obvykle. Například CSko, LOLko a tak dále a tak dále. A tak většinou na každou otázku, kterou mám, dostanu odpověď typu to by se v LOLku nestalo, to by se v CSku nestalo a tak dále a tak dále. Teď tady vypadá, že nabíháme, což je nejdál, kam jsme se dostali. A máme tady tým Moonbase a proti ním je to tým sice na Radiantech, nemá tam jméno, ale my víme, že jsou to Random Boys, jakože většina z těchto týmů jsou vlastně Random Boys, kvůli tomu, že opravdu kluci spolu nehrajou, nebo nikdy nehráli a ne o to, že vy, co jste studovali úplně jakoukoliv školu, tak prostě když první den přijdete do té třídy a vlastně nikoho neznáte a máte si
si nějakým způsobem udělat vazby, tak stejně tak to bylo u nás. Pánové se vůbec navzájem, nebo pramálo se navzájem znali, třeba ve dvojicích, ve trojicích, a samozřejmě se vůbec neznali herně. A teď jsem jim do toho vletěl tak trošku já a řekl jsem jim, že mají tvořit nějaký tým a že se tím mají bavit co nejvíc a na základě této dějové linky a se vlastně tvoří tady ten skvělý e-sportovní předmět, který vlastně učím já se svými kolegy a celé je to dost protkané technikou a tím vším okolo, co byste vlastně potřebovali vědět, ať už jsou to věci o serverech, o sítích, nebo například jako o hrách samotných, samozřejmě o jejich vývoji a tak dále. Protože jsme technická univerzita, tak valíme nejvíc tady na tuhle technickou linku a e-sport je pro nás vlastně nosný prvek a tohle je, řekněme, z té první části vyvrcholení toho, že si spolu konečně můžou zahrát. Tady takhle se u nás na kanále budeme střídat tenhle týden. Na Facebook jsem nahazoval, že se jedná o pirátské vysílání, protože my zde obvykle máme pleje, které jsou, nechci říct, vynikající, ale vzhledem k tomu, když si jste stívali třeba na naši Dotu turnaj, tak tam jsou jedni z nejlepších v republice, takže tenhle play bude, řekněme, trošku jiný, nebo jako ozvláštněný tím, že se jedná o lidi, kteří prostě tuto hru úplně nemají zažitou a vlastně spolu ani pořádně nehráli. Tak uvidíme. Podle mě to bude veliká legrace. Já už teď se těším na komentování, protože jedinou hru, kterou trošičku znám, je právě Dota. Zbytek her nemám tak zažitých, ale pokud budou postupně vypadávat. Máme i komentátory těch ostatních her. Abych něco prozradil, tak v tomhle týdnu si dáme několikrát Dotu. Myslím si, že dvakrát, třikrát je tam, myslím, Counter-Strike, nějaký Valorant, tak uvidíme, jak to půjde. Zrovna na Valorant tam mám skvělého komentátora, takže jsem rád, že mu to můžu přinechat, protože je to opravdu hra, kterou znám velice pramálo. Nějaké CS-ko si střihnout budu muset, doufám, že v tandemu s někým, ale nejenom, že byste měli pro tenhle fun stream omluvit trošku ten play těch hráčů a asi omluvit i komentáře, i třeba technický stav a tak dále. Jo, protože všechno, co teď děláme, tak děláme pro radost a jenom se na tom zkoušíme, co jsme se dozvěděli za poslední měsíc. Protože tohle je de facto 3 týdny, co se tenhle předmět učí. Poprvé v České republice a tak trošku i tady v okolí, protože e-sportem se různě univerzity zabývají, ale učit přímo e-sport se děje velice málo. Já už se teda mrknu na ty piky, protože moje krásné povídání o ničem se může proměnit v něco trochu lepšího. Kdybyste měli, já tady mám ještě, si dělám toho moderátora, takže se klidně tady ptejte, co je ta hra z předmětu e-sport. To je úplně strašně zvláštní dotaz. Dobře, Bejdlok, nechápu otázku, to je ta hra z předmětu e-sport. Zkuste to rozvést, to mě zajímá. Ke StarCraftu 2, i když netuším, kdo se skrývá za tím krásným nickem Uba98CZ, tak si to dost dobře myslím, že vím, kdo to je. Zatím ne, zatím StarCraft chodí okolo, ale ještě se nám nepodařilo nějaký pořádný turnaj udělat. Jinak tady nám pomalu končí ban a pick fáze. Vidíme v banech takové ty klasiky. Celkem mě překvapuje ban i já na začátku, to, že tady jako nemůžeme čekat nějakou metu. Jo. Většinou se asi bude jednat o lidi, kteří si třeba i pikli hrdinu, že buď jim to někdo řekl, nebo jim přišla ta animace docela hezká. Takže to bude docela obtížné, ale čekal bych nějakého snajpera třeba a tak dále. Drovka dole, to je jasné. Jakiro, to bych, kdyby se teďka rozdělovali místa, tak Jakiro by bylo to, co bych si určitě rád vzal. Grimstroke, Venoma. No čekal bych teď nahoře, že se tam ještě pochlapí s nějakým
s nějakým keryčkem, co to úplně jako vytrhne celé. Dole mají všechno, co mohou potřebovat, a už to jenom doplnit něčím hezkým. No, tak to je přesně ten pick u týmu Moonbase, tak to je přesně tak, co bych jako zhruba předpokládal. Neříkám, že jsou to jako lehcí hrdinové, ale jsou to hrdinové, na které se dá na začátek docela spolehnout, a Kvopka se svým odskokem, Ogre, toho poměrně dost vydrží, Lionova ultina, o té se dá krásně hovořit, to samé Luna a Drovka, to je takový základ. Nahoře vidíme pick, který vypadá víc optimisticky pro lidi, řekněme, kteří tuhle hru znají a řekli by si, že tady tohle bude to pravé ořechové, tak já si myslím, že v některých případech by mohlo jít o velký průšvih, protože jsou tam složití hrdinové. Antimage, jak jsem říkal, čekal jsem nějaké keryčko, tak to tam padlo. Clockwork, poměrně složitý hrdina. A Venom s Grimstrokem, nějaké kombička možná, Jackie do toho, no, uvidíme. Já se strašně těším kvůli tomu, že dívat se na někoho, kdo má takhle nesourodý tým a myslí to vážně, tak by mohlo být super. Jenom bych chtěl říct, že nikterak neovlivňuje počet bodů nebo kreditů nebo cokoliv, co z univerzity známe, vlastně jako jaké bude ohodnocení. Jo? Jakože že kdy, jestli vyhraje tým Dire, tak nezíská ve škole toho víc než tým Radiantu. Tak, vidíme tady úplně klasické nákupy. Jekiro na pozici supporta. Grim uvidíme, co bude dělat. Venom, no zatím to vypadá, že Grim půjde na mid. A Jekiro klasicky pětka s Amichem, který hraje Antimage. Doufáme tady dokonce kreslení, tak to je super. To, že někdo kreslí něco, to je skvělé. Chlapci mají Discord, ale budou i kreslit. Tak to jsem hrozně rád. Co si dáme? Dáme si tady... Ne, tohle si nedáme. Tohle chci. Dáme se tím last hity, deny, uvidíme, jak to půjde. Můžu si někde vsadit. Jako otázka, jestli se na tohle dá vsadit. Já bych asi jako, já bych být váma nevsázel. To je podle mě to nevsaditelné, protože to jako to můžou být dost vyhozené peníze. Ale z druhou stranu možná, že si ty hráče máte naučený, tak jako třeba je znáte, tak je to v pohodě. Tady vidím, že se nekontestuje ani jedno bounty, zároveň Leon má trošku problém s tím, že si nechal všechny předměty v baseu, ale už mu běží. Luna se lehce zapomněla, ale to nevadí. Luna má teda velice zvláštní nákup, ale je možné, že si nechává peníze na potom, což je skvělý. Podobné to má také Ogre Mage, což je zajímavá linka. Proti ním tady stojí Clock s Venomem. Celkově vidíme, že hráči si spíš šetří peníze na později, možná, že je v tom nějaká skrytá taktika. A máme tady první oťukávačky. Tady se konečně dostali Leonovi možná věci, ale mu se bohužel nedaří si je předat a ten kurýr je velice exponovaný teď. Teď je s ním problém v tom, že je možné, že bude zabit, pokud si toho třeba Amich všimne, anebo tady Jekiro, tak ten kurýr je jasný, kvůli tomu, že to vypadá, že přes mak. No ale zajímavé, ano, kurýr tam padl a zajímavé, že to vypadalo, že tam bude i first blood najednou, ale zatím se daří a tady to vidí, jasný first blood, to jako to vypadá, že dole to bude špatné a tady to máme další kill. Já už si připsal. No, tak chtěl jsem říct něco hezkého na tu Radianti stranu, ale
ale vypadá to, že si s nima budou dělat, co chtějí zatím. Podíváme se na mid, protože mid je jediné místo, které jsme si ještě neukázali. A tady, ale tady ten Grim vypadá, že ví, co dělá. Což je dobře. A já se tak nějak dívám. Vypadá to hrozně nevyrovnaně zatím, protože jedna strana trošku dotěví a druhá ta Dairová vůbec. Tak to bude velice zajímavé. Mrknu se na nákupy, tak pořád si tady Luna drží 700 na kontě a teď přišla na linku, ani nepoužili tam portál, ale je to velice těžké. Jestli si vzpomenete na to, když jste začínali s nějakou hrou a třeba vás ani nikdo nekoučoval nebo vám neříkal, co dělat a byla to trošku složitější hra, třeba jako MOBA je poměrně složitá hra, ale prostě ten začátek je vždycky strašně těžký a dost často se vám stane, že jdete proti botům nebo něčemu takovému a pak je to lepší samozřejmě. Třeba si něco natrénujete, ale tady byli všichni hození do hry jako